7 středních škol ze 44, které zřizuje Plzeňský kraj, se přidalo ke středeční stávce učitelů. Na 5 z nich se neučilo, 2 se přidali symbolicky a zachovali výuku. V Plzni byly zavřeny střední školy Stavební, Zdravotnická a Gymnázium Mikolášská. Mimo Plzeň pak Gymnázium Tachov, Střední odborná škola Stříbro. K nim se symbolicky přidali plzeňské střední školy Živnostenská a Elektrotechnická. Ze základních a mateřských škol v krajské metropoli stávkovala pouze 1 základní a 3 mateřské. 2 metry vysoká drátěná ruka z prsty do Včka zdobí Šafaříkovy sady před Západočeským muzeem. Píše o tom portál Plzeň.cz. Dílo vytvořené podle návrhu Vladimíra Líbala má upozornit na celodenní program oslav 17. listopadu v Plzni, který nese název Cesta svobody. Na 13 místech ve městě si při něm obyvatelé připomenou události roku 1989. Skutečně povoluje nikoli vejškově to nastavět, ale v tom stávajícím objektu ano. A žádné další stanovisko v tomto okamžiku nebylo vydáno. Tak. Samozřejmě vlastník usiluje o to, aby ten nastavět mohl o tom, že by tam měla být ubytovna, my nevíme. Tam jsou bytové jednotky. Obavy, aby se z obchodního centra nestala ubytovna, to byl pouze jeden z podnětů, které předali obyvatelé vedení prvního obvodu na setkání ve Staroboleveckého spůdce. Tentokrát bylo rušnější než ta předcházející. Určitě jsou to všechna ta témata, se kterými jsme počítali, to znamená bolevák a stav vody, vlastně hospodaření s vodou, potom stromy a vůbec jako ekologie, životní prostředí. Samozřejmě je to i v návaznosti na problematickou stavbu kostela, který má být v Komenského ulici. Nedodělaná, neotevřená studentská, protože měla být vlastně v tomto okamžiku, měla už jezdit alespoň jedním pruhem a díky těm kolektorům nejezdí a ještě hned tak jezdit nebude. Samozřejmě diskutovaný rondel, no a potom parkování a nejbližší okolí. Bylo docela takový bouřlivý, zajímavý a je vidět, že těch problémů, ať jsem to netušil, je na tom obvodě hodně. Na co jsem se ptal, tak mi bylo, řekl bych, odpovězeno slušně teda, takže jako já tady běhám po Lochotině a znám tady kvanta lidí, lidi se mi zeptají na to, a rád znám odpověď, jo. Ale moje odpověď je špatná odpověď, tak si slyšet od někoho kompetentní názor na to, asi jak to bude vypadat. Myslím, že to bylo dobrý, že jsme se furu věcí dozvěděli, furu věcí jsme řekli možná někdy trochu ostře, ale při takových debatách by to tak mělo být, aby se někdo probudil. Jo, ale jinak za mě, myslím, že nazbírali fůru podnětů a mně se to docela líbilo. Dnešní setkání bylo takové bouřlivější než některá ostatní. Nebylo jenom informačního charakteru jako některá jiná. Naposledy na Bílé hoře jsme měli pocit, že jenom sdělujeme a vysvětlujeme fakta. Tady to byla taková bouřlivější debata, ale mám za to, že jsme se dokázali nakonec k sobě chovat slušně a zdvořile a že jsme si řadu věcí vysvětlili. Další setkání obyvatel s vedením obvodu se bude konat 20. listopadu u Lochoty. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Snímky známých fotografů připomínají lidem významné milníky československých dějin. Až do 14. listopadu bude v Maashausu plzeňské radnice výstava s názvem Od pražského jara k sametové revoluci, která je rozdělena do 3 částí. První jsou zachyceny události po vpádu spojeneckých vojsk 21. srpna 1968. Druhý blok patří Janu Palachovi, jeho smrti a pohřbu a třetí blok je věnovaný sametové revoluci před 30 lety.